Takže budu nás sledit z Rady CZ a vítám vás u dalšího dílu Skyrim. Naposledy jsme skončili, když jsem se nasral a mířili jsme vlastně sem do Bílého průsmyku, kde byl úkol, že prostě jsem měl oznámit o tom drakovi, co zaútočil na Hellscream. A to jsem taky udělal. Potom mě poslali... Potom mě poslali do temných vod, to jsem celý prošel bez nahrávky, takže se omlouvám. Jsem to chtěl zkusit, nudil jsem se. Chci svou značku přesunout, nejen odstranit. Tak, jo. Mimochodem, já to chci... Tak. Mimochodem, teď mám za úkol zabít vůdce banditů, věže, jo. OK. Nejsem si jistý, jestli vůbec něco takového zvládnu. Jdu se podívat po něcem. Jo, nejhůř, vedeš z té hlasu. Jo, mám si problém, že se šedovou sími. Kdy jo, nejhůř. Jo. Vedlejší. Vedlejšáku mám sakra moc, a. Jo, nejhůř. Jo, vyřešíme teda tuhle tu šlechtičnu. Jo, ukázat na mapě. Jasně. Taky jdem pomoč. What the fuck is this? Proč mi to tady ukazuje dvakrát, jo? Ne, nechci. Taku. Já mám na výběr, jo, buď. Buď má mít promluvit se s tím pičusem, anebo... A nebo to udělám ještě lépe. Excuse me. Co kdybych prozradil to, kde je a zabil je všechny? Ne, že bych byl nějaká... Nějaká to mám. To ví, to ví. What the fuck? Kde pak seš? Já chci mapu města. Děkuju. What the fuck, počkej. Počkej, ona je ve vězení. To by ale měnilo situaci, to bych jí mohl. Potřebuju se trošku naspeedovat. Paráda. Pojď ty čuzo. Jenom trošku jsem si ještě vylepšil postavu, jsem zapomněl dodat. Co jsem získal, ale počkej, oblečení tady. Tak jsem si trošku tu postavičku vylepšil, už je z toho konečně ženská. A ne nějaká... Víte, co myslím. Vole, kde je? Ale on je fakt v tom vězení, nebo? Kurva, kudy se tam leze? Hold on, Legagan. A jo. Fakt je v tom vězení. No a toto bude docela prdel, protože budou chtít po mně, abych ji osvobodil. Guten Tag, Hans. Fear not. Come dragon or giant, we'll be ready. Okay. I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee. Ha! Jo, to je ten hajzl. Hej. Gotta keep my eyes open. Damn dragons could swoop down at any time. Ještě do ryti. Na mě?
zabij, nechci zabít do léčky. A až tam bude, tak je všechny pozabijím. No tak pojď ti, Pipino. Asimo, bara bara bara, bere bere bere. To tak pohní. Mám na tebe celý den. Když bych byl na holky. Proč je tam mrtvola? Co má jako bejt? O, to se hodí. To se hodí. Hnedla to. Šperhák. Maso, náhrdelník. Vole. Kápě. Šaty. Hala, ty vole. Něco si odložím tak domů. Hehe. We meet at last, my dear lady. What is this? What have you done? Oh, come now. You didn't really expect to manipulate people forever, did you? Your luck had to run out sometime. Teď si svou odměnu, mrde. Now we'll take our friend here back to Hammerfell, where she will pay the price for her treason. Not on the way back. Once she gets there, it's not up to me to decide what's done with her. And as for you, I owe you a portion of the reward. Well, here you go. Spend it wisely, and if I may, don't allow yourself to be fooled by a pretty face. You're better than that. 502. Tak to ne. Till next time. Myslím si, kámo, že je konec. Jak jsem slíbil, tak jsem taky udělal. Říkám, budete všechny mrtví. Hajzlové. Nikdo se mi tady nebude válčit na mým poli. Šavle. Myslím si, že bychom měli uklidit ty mrtvoly. Ečumaj, makej, vole. Hele, řeknu to jednoduše, oni tam chtěli Votánu potrestat. Já jsem je potrestal za to, že tady dělali bordel. A jim jsem vlastně i teoreticky ušetřil to, co za to. Já nechci žádný prsíčka. A mimochodem, proč zabili toho... A do prdele. Ne. Nikdo mě neviděl, nesměl mě tu vidět. Jdu do píči někam. Honí mě. Asino. Hej. Zaplavím si s koníčkem. Takže kůně opravdu 800 metrů za hře. Řekněte mi, jaký hře dokážete udělat s koněm toho. Hop. Tak. Tak. A do prdele, tamhle jde po mně nějaká strážčice. A... Opá kreténi. Hop. Myslím si, že jste na špatný vodě, blbci. Bere bere bere. Bara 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 bere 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 bere.